To je ale krásný den. Takže vítejte u dalšího let's play, jak si pomoct v nouzi. Když chcete třeba natáčet, máte jako 2 lidi a jako on si prostě nemůže volat. Třeba mu rodiče, třeba máme tu jeden příklad, právě si s ním píšu přes Skype. Takže jak si pomoct v nouzi, za chvilku dostanu port. A tady mám, no tak tady mám třeba Iše uložit změny. Tak. Tak čau, to je ona. Improvizace. Třeba, takže 10 způsobů, jak improvizovat v Minecraftu. První způsob. Umím vysoko skákat. Kde? Kostky ve vzduchu, asi se zastavil svět. Co ještě? Lidi budou umět lítat. No co jsem říkal? Lidi budou umět lítat. Jdu s kamarádkama. Možná ne. Tak pojď za mnou. Ne. Stop. Tak. Ale. Mám prostě jak kdyby hlavu jak počítač, to jsem dřív neměl. A prostě mám chytrost dotykového počítače. Ty jsi rozbila dům? Ano. Počkejte. Tak, nemám. Tap. Pustíme si trošku hlučnější muziky. To jsem trošku přehnal, reálno. What you calling for right time? On the favorite movie. Uploaduju nové video, které se mi asi nepovede. Prostě se mi někdy nepovede to video, ale to není vaše věc. Tady ty koleje, ty jsou ale
Ale krásné koleje, koleje čurné, koleje čurné, koleje. Performatis, performatis, performatis. Performer for this. You have permission this. You. Finished. Takže toho video prostě nebude hotové. Čau.